Thank you.
trenére, takže první pocity zůstane. Tak já jsem se byl podívat tady, aby nás nic nepřekvapilo. A dneska máme lepší počasí, než jsem tady byl, tak jsme viděli krásný okolí, přírodu. Ne, dobrý, důležité je tohle, že máme opravdu to hřiště na trénování, je ve velice dobrým stavu. A já věřím, že se to projeví i na výkonech. Strávíme tady veškerý čas na hřišti, ani nebudeme vyhledávat terén. Využijeme možnost tady toho krásného tréninkového hřiště na přípravu. Zatím nám přeje jak počasí, takže i to tady to okolí, takže super. Jak se vám líbil první trénink? Teď jsem to s někomu říkal, že tobě, že se mi to líbilo dneska víc než to utkání v sobotu, ale to má své důvody, tu únavu, ale dneska to bylo živoučky a mě hráči pracovali, takže spokojenost. Co ubytování, jídlo, jakým potom první dnu? Jo, tam bez problémů, znovu opakuju, jsme v horách, prostředí vynikající, penzion útulnej, jsme tam skoro sami, takže z tohohle pohledu výborný.